Máme 9:05, tak mě dovolte začít. V první řadě bych chtěl omluvit pana ředitele, bohužel náhle onemocněl dnes ráno, takže takovej nouzový záskok, bohužel jedinej, kterýho jste vyfasovali a byl volný, tak jsem já, tak se mnou budete muset spokojit tady na ty naše 3 hodinky. A dneska na pořadu dne by měly být svarový spoje. Minule jste měli šrouby, je tak? Je tak. Bylo to plodné? Je tak. Takže dneska budeme probírat svary. Svary jsou trošičku specifickým tématem obecně, protože ve svaru nelze úplně přesně definovat prakticky napětí, protože je to velmi komplikovaná věc obecně, co si řekneme o tom všechno, co do toho vstupuje, tepelné ovlivnění, koncentrace napětí a tak dále. Takže cílem dnešní přednášky bych vám chtěl vysvětlit, jak vlastně vůbec funguje princip svarových spojů, jak počítáme napětí, jaký jsou druhy svarových spojů a potom ještě na konci přednášky prolítneme jak lepený, tak i pájený spoje a něco si o nich řekneme. Svařování můžeme mít úplně základní rozdělení 2 druhů, a to na svařování pomocí tepla anebo pomocí tlaku. Když máme pomocí tepla, tak vyvineme nějakým tepelným zdrojem dostatečné množství tepla, aby se nám základní materiál natavil, a potom promísením vlastně těch 2 základních materiálů, který spojujeme, tak dojde ke spojení těch součástí. Potom pomocí tlaku, a to znamená, že když dostatečně přitlačíme 2 součásti k sobě, tak vznikne nějaký napětí, vyvolá se nějaký tepelný efekt a dojde ke spojení materiálu. A nebo taky samozřejmě kombinací těchto 2 efektů, což je samozřejmě v dnešní době taky velmi používaný. Potom další rozdělení může být to, že když probíhá svařování, tak můžeme dodávat přídavný materiál, anebo nemusíme. Záleží na tom, na aplikaci, na okolnostech. Když si vezmete svar tak, jak vypadá, když se provede, tak jedna z nejdůležitějších věcí je to, že máme nějaký vlastně tavný pásmo, to je vlastně fyzicky ten svar, který tam vznikne, když tam například přidáme ten přídavný materiál. A potom strašně důležitý je, že kolem toho materiálu nebo kolem toho materiálu, toho svaru, vzniká tepelně ovlivněná oblast, která hodně ovlivňuje potom celkově vlastnosti toho svaru, mechanické vlastnosti toho provedeného svaru. Takže když provedete svar pomocí například tavné elektrody, tak může vypadat takhle. Když potom provedete svar, který provedete pomocí nějakého tlaku, že vezmete 2 součásti, přitlačíte je na sebe, například jednu z nich roztočíte, takže na těch třecích plochách vznikne obrovské množství tepla, pak na sebe přitlačíte, tak vznikne například nějaký takovýhle svar, kde vidíte tady právě to rozhraní těch materiálů a tady vlastně ten fyzický ten spoj. Ta tepelně ovlivněná oblast je trošku menší v tomhle tom případě. A k čemu se vůbec svary používají? V dnešní době jsou svary poměrně hodně používaná metoda spojování materiálu více než dříve, protože nebyly tak dokonalý metody, jak vůbec tady takový spoje provést, a více používali rozebíratelný, respektive nýtovaný spoje nebo šroubovaný spoje. Používá se to v hromadě odvětví, v hromadě nahromady výrobku, například železniční vagóny, nevím, výroba různých vrtných věží. Svárky vidíte dnes a denně prakticky v každodenním životě. Předpokládám, že každý asi ví, jak vypadá auto. Asi. Takže že to je taky jeden z výstřelků svařovaných konstrukcí. Další docela zajímavý je vlastně tady tenhle ten obrázek, a to z jednoho jednoduchého důvodu, že když svařujeme, tak ta tepelně ovlivněná oblast, která nám tam vznikne, nebo obecně
docela dobrá charakteristika toho svaru je ta, že jak vznikne teplně ovlivněná oblast rozhraní materiálu, tak tam vznikne nějaký přídavný pnutí. Takže tam vznikne nějaký napětí, který tam prostě je. My je nemůžeme nijak moc ovlivnit, k tomu se ještě dostaneme. Ale dokážeme vlastně pojistit to, že když provedeme fyzicky ten svar a je tam to vnitřní napětí, tak má samozřejmě ta svařovaná konstrukce nebo ta součást tendenci se nějak kroutit, nějak zdeformovat a to samozřejmě pro nás není žádoucí. A k tomu přesně právě slouží nějaký žebra. Jo, nějaký výstuhy, žebrování, kterým vlastně my pojistíme to, aby se ten svarek nějak nedeformoval tak, jak my nechceme. Co se týče historie, tak vezmu to velmi, velmi zrychleně. První metody, pokusy o svařování, pochopitelně formou kování, tak proběhly někdy ve středověku, potom v roce 1881 byly nějaké první pokusy o svařování elektrickým obloukem, 1926 svařování v ochranné atmosféře argonu a helia, co se používá pro podvodní svařování například potrubí. A potom už jdeme do modernější vlastně současnosti, a to je automatizace svařování, což je poměrně hodně rozšířený, což je svařování třeba pod tavidlem, což je tady vlastně tenhle ten obrázek, což se hodně používá pro svary, které jsou dlouhý. Buď jsou rovný, dlouhý, nebo jsou obvodový, dlouhý, nejsou nějak zahnutý, jinak tvarově řešený, proto se to poměrně dobře dělá automatem. A 1929 vlastně s tím to byla premiéra. Svařování, potom třením a ultrazvukem 1950 a potom automatický svařování laserem COčkem 1979. Co se týče, jak už jsem se zmínil, to základní rozdělení buď zapůsobení tepla, anebo zapůsobení tlaku, anebo samozřejmě kombinace, řekneme si nějaké základní představitele, který nám vlastně klasifikují tady ty jednotlivý odvětví. Vezmu to tady zhora, takže zapůsobení tepla, takže natavujeme ty základní materiály, aby jsme je spojili. A takovým klasickým zajímavým představitelem je aluminotermické. Tušíte, k čemu se používá aluminotermické? Už jste to určitě někdy slyšeli, to je takový poměrně jako hodně zmiňovaná metoda. Kolejnice, přesně tak. Jo, to je jedna z možností, jak svařovat kolejnice. Takže takzvané svařování termitem, vezmete termit, zažehnete, proteče nám mezi kolejnice, spojí nám to kolejnice. Je to poměrně zdlouhavý, nákladný, dostaneme se k tomu ještě dále. Takže není to zas až tak častá metoda, která by se používala. Jo? Takže kdybyste měli za den udělat několik svarů tím termitem, tak aby to bylo co k čemu, tak jich za den uděláte tak třeba 5, jo, což samozřejmě není asi úplně super turbo. Potom je plamenové, což je svařování, které se v dnešní době taky už moc nepoužívá, takže vezmete prostě plamen, natavíte a promísením vlastně toho základního materiálu vám dojde ke spojení těch dvou součástí. Takže to se taky v dnešní době už moc nepoužívá, spíš se to používá jenom tak provizorně, například někde na nějaký opravy potrubí, někde v poli, někde prostě, kde není moc jako prostor třeba dotáhnout nějaký kvalitnější zdroj svařovací. Na tohle je to samozřejmě dobrý. A potom v dnešní době poměrně dost používaný elektrickým obloukem, elektronovým paprskem a laserem. Elektrickým obloukem to předpokládám, že všichni asi znáte, minimálně měli jste nějaký dílny, tam svařování bylo, takže třeba elektrodou, nebo tavnou elektrodou, netavnou elektrodou, mák, mík, tyk a tak dále, to předpokládám, že vám všem něco říká. Potom elektronovým paprskem, takže když vyvinu elektronovým paprskem dostatečnou energii, dojde k natavení té základní součásti a potom spojování, anebo laserem principiálně podobný. Potom zapůsobení tlaku,
A to je vlastně potom pouze za působení tlaku, že ten tlak vyvineme nějakým ultrazvukovým paprskem, a nebo potom čistě za studena, že nějaký dvě součásti na sebe úplně jenom přitlačíme mechanicky. A potom samozřejmě kombinace tady těch dvou základních skupin je potom elektrickým odporem, to znamená, že my vlastně přitlačíme dvě součásti na sebe a elektrickým odporem, když prochází ten proud přes ty dvě součásti, tak tam na rozhraní těch dvou materiálů je největší ten elektrický odpor a dojde právě tady tím k vyvinutí toho tepelného zdroje a potom k následnému spojení těch dvou součástí. Potom taky indukční, nebo třením, anebo laserem. Tření to je taky poměrně zajímavý, o tom si taky za chviličku něco řekneme. To znamená, že my vlastně něco vůči sobě nějak posunujeme, třeba otáčíme dvě součásti vůči sobě a tím právě třením nám dojde na těch plochách vyvinutí obrovského tepla a potom následnému spojení. Když se podíváme sem, tak tady máme schéma, jak vypadá svařování elektrickým obloukem. Tady na obrázku můžete vidět, to je vlastně princip svařování elektrickým obloukem pomocí obalené elektrody. To znamená, že ta elektroda se natavuje, potom samozřejmě máme svařování elektrickým obloukem, když se elektroda nenatavuje, o tom si za chvilku taky něco řekneme. A funguje to vlastně tak, že vy na součást přivedete vlastně jednu stranu toho elektrického oblouku, na elektrodu druhou stranu elektrického oblouku a právě tady v tom místě dochází potom k natavení té elektrody a toho základního materiálu a vlastně to tělo té elektrody, co tam je, tak nám tvoří vlastně tělo toho svaru. Potom máme na tom vlastně ten obal na té elektrodě, který se samozřejmě nataví současně s tím základním materiálem té elektrody. A proč tam ten obal vlastně vůbec je? Proč ho tam vůbec potřebujeme? Předpokládám, že určitě víte, tak se podělte se mnou o informaci. Přesně tak, k vytvoření ochranné atmosféry, aby nám vlastně ten provedený svar schládnul pěkně v klidu, protože když ten svar by byl horkej a dostane se nám na to vzduch, tak by nám ten svar začal oxidovat a to nechceme. Jo, takže u svarů se potom tomu říká struska. Pokud jste nějací domácí kutilové, tak předpokládám, že už jste svářečku někdy měli v ruce. To je to, co potom oťukáváte tím kladívkem a nechcete tam. Elektrický oblouk může mít až nějakých 5000 stupňů, což je poměrně hodně, že jo? Takže dochází potom k rychlému natavení právě toho základního materiálu a právě na úkor toho, že ten základní materiál je studený, ten oblouk je o moc teplejší, tak právě vznikají ty teplně ovlivněné oblasti a to pnutí, to napětí, které v tom vzniká, který nám potom dělá problém. Používá se pro svařování jak stejnosměrný, tak i střídavý proud o napětí 10 až 50 V a 50 až 2000 A, záleží na tom, co všechno svařujete, jaký materiál, jakou tloušku materiálu, jakýma elektrodama a tak dále. Existují potom i elektrody netavné, jak už jsem se zmínil, a proto se většinou se používá wolframová elektroda. Tady máme schéma svařování ne obalenou elektrodou, ale spíš metodu MAC-MIC a VIC-TIC, což znamená, že tady právě na obrázku máte vlastně pistoli a v té pistoli jde přívod plynu, který nám tvoří místo té vlastně obalené elektrody, ten obal tvoří tu ochrannou atmosféru, tady nám to tvoří vlastně ten plyn. Pak máme drátovou elektrodu, to znamená, že tam máte nějakou trubičku, nějakou bužírku, kterou podáváte do toho svaru nějaký drát, což nám tvoří potom ten přídavný materiál a vlastně tu tavnou elektrodu a potom samozřejmě druhou stranu toho elektrického oblouku. Takže výhodou samozřejmě je, že se nám na tom netvoří žádná struska, nemusíme to potom nějak tolik očišťovat. A
je to takový elegantnější řešení, ale zase potřebujeme k tomu ten plyn, potřebujeme k tomu tu ochranou atmosféru. A potom se nám vlastně tahle metoda dělí na MAC-MIG a to podle toho, jestli tam máme aktivní plyn, což je vlastně COčko, anebo MIG, což je inertní, což je třeba, nevím, argon, helium a tak dále. A potom máme pomocí netavné elektrody, tady jsme si řekli, že vlastně podáváme ten drát z té svářečky, dodáváme ho tam formou vlastně té tavné elektrody a v tomto případě té netavné elektrody je ta elektroda fixní, pevná a neodtavuje se během toho svařování, většinou je wolframová a ten přídavný materiál tam dodáváme vedle formou nějakého drátu, tyčinky a tak dále. Potom používáme na to taky většinou inertní plyny, svařuje se s tím třeba nerez v argonu, hliník a tak dále. Existuje taky svařování plazmou. Svařování plazmou je vlastně další vývojový stupeň vlastně té netavné elektrody. Když si vzpomenete, před chvilkou jsem říkal, že ten elektrický oblouk může mít až 5000 stupňů, za to právě tady k tou plazmou můžete svařovat s vlastně s vyvinutím toho oblouku až 10 000 stupňů, z čehož plyne, že vy dokážete svařit hodně tlustý materiály bez jakýkoliv úpravy. Jo, protože jak si jistě vzpomenete z dílen nebo ze základu konstruování, tak se vždycky dělají nějaký úkosy většinou, aby ten materiál byl kompletně provařený až do kořene toho svaru. Za to právě tady tou plazmou, protože tam dokážete vyvinout obrovské množství tepla koncentrovaný na jedno místo, tak právě lze svařovat třeba až 12 mm plechy bez jakýchkoliv úkosů, aby byly plně provařený. Dochází potom, jelikož ta teplota je ještě vyšší, tak dochází potom k menšímu ovlivnění té tepelné oblasti kolem toho svaru. Používá se samozřejmě nějaká ionizace, že jo, protože to je nějaký čtvrtý skupenský to plazma a tak dále, to předpokládám, že tušíte, víte, minimálně třeba z termomechaniky a tak dále. Jak už jsem zmínil, tak svařování elektrickým obloukem, to je jistě si vybavíte nějakou aplikaci, velmi jednoduchou, kterou znají samozřejmě jak dámy, tak pánové. Když jdete do obchoďáku, vezmete si nákupní košík, tak to je krásný příklad třeba svařování elektrickým odporem, jak jsou ty drátky na sobě, tak vezmete právě přesně nějakou takovouhle svářečku odporovou, kde máte jednu elektrodu, druhou elektrodu, přitlačíte na to ty dva drátky a na tom přechodu vám dojde k provaření vlastně těch materiálů. Elektrody tady těch odporových svářeček jsou většinou chlazený, protože dochází tam k velkému vlastně nárůstu teplot při tom svařování, tak aby se nám nenatavovaly. A můžeme mít samozřejmě buď bodové, jak jsem teďka zmínil, nebo potom švové. Jo, takže máte vlastně ne hroty, ale válce, které se odvalují a provařují vám, dělají vám takovej šef vlastně, když svařujete například dva plechy. Potom existuje taky svařování, vlastně tohle je určitá metoda nebo určitý druh svařování třením, akorát když svařujete jenom třením, tak dochází tam k velkému, nebo je tam hodně vidět vlastně to rozhraní těch materiálů a když vezmete vlastně kombinaci tření a promísení, tak vezmete vlastně, vyvinete to teplo tím třením, ale zároveň ještě chcete, aby se ty materiály promísily, aby tam nebylo tak znatelné vlastně to rozhraní těch dvou materiálů a tady tahle metoda je potom o něco lepší. No, řekneme si něco o základních druzích svarů a oklasifikujeme si vlastně základní tři druhy. Je to vlastně svar tupý, potom svar přeplátovaný a svar koutový. Tupý svar může být jako úplně natupo, takže bez jakéhokoliv úkosu můžete svařit dva věci k sobě. Samozřejmě potom záleží na tom, jak ty dvě věci jsou tlusté, jestli to dokážete provařit nebo nedokážete. Potom se používají různý druhy úkosu podle
metodu svařování, spojovaného materiálu, požadavků, tloušťky a tak dále a tak dále. Existuje úprava V, půl V, potom vlastně V z obou stran, nebo účko, dvojitý účko a tak dále. Co se týče potom přeplátovaných svarů, tak to jsou vlastně, to je takový speciální druh těch koutových svarů, že máte dva plechy, přeplátujete, z každé strany provaříte a hotovo. Právě tady to přeplátování se potom k tomu dostaneme ještě u lepených spojů, tam je to hodně důležitý, protože vy vlastně se snažíte přenést tahový napětí, že normálový napětí, takže kdybyste to vzali takhle na tupo k sobě, že jo, zvlášť třeba u lepených spojů, tak potom to budete roztahovat a to lepidlo nemá dobrý vlastnosti právě v tahu a proto se to snažíte převést na smíkový namáhání, který to lepidlo právě snese podstatně líp. A potom koutové svary. Co se týče vlastně značek těch svarů, tak máme potom I-svar, to je vlastně ten úplně natupo, že nemáte žádný úkosy, nic. Potom V-čkovej svar, půl V-svar, Y-ko, což je vlastně V-čko, ale jenom z jedné strany, jenom vlastně do půlky. Potom U-svar, koutovej svar, bodovej svar, to znamená, že vlastně to přeplátujete a do jedné z těch součástí vyvrtáte díry a provaříte vlastně jenom ty díry, jo? Takže to jako kdyby tak nabodujete tu součást. Potom samozřejmě to má menší únosnost. Potom můžete provádět různé návary, to se používá třeba, když máte nějaké hodně velké věci, kde potřebujete třeba, nebo kde potřebujete ušetřit, protože když tam máte kvanta materiálu, tuny materiálu, tak kdybyste to třeba měli celý dělat z nerezy, tak by se vám to úplně nevyplatilo, tak prostě nějakou část, kterou fakt potřebujete nerezovou, tak se tam udělá nerezový návar, ten se potom jenom doobrobí a hotovo. Potom oboustranný V-čkovej ve tvaru X, potom samozřejmě tady oboustranný půl V svar, tomu se říká káčko, anebo oboustranný půl účko. Co se týče svarové značky, tak to už jste taky určitě někdy viděli, minimálně v nějakým dvěkáčku. Víte, že tam máme vždycky nějakou velikost svaru, potom jaký svar, druh toho svaru to je, což je to Včko, nevím, Yčko, kouťák a tak dále. Pak máte nad tím nějakou doplňkovou značku, který máme vyznačený tady v tabulce, takže když to máme plochý, to znamená, že by to mělo být nahoře ten svar bez toho kopečku, takže rovný. Potom máme přivýšení, vydutý a další úpravy. Pak máte značku nebo číslo, který vám říká počet svarů, délka a mezera. Jo, takže vy tím můžete nadefinovat, že budete mít vždycky třeba 20 mm svaru, 20 mm mezeru, 20 mm svaru, 20 mm mezeru. A potom vlastně tady vzadu v té vidličce se nachází metoda 1-1-1, to je metoda tavnou elektrodou, vlastně obalenou elektrodou. Tohle je vlastně typ té elektrody. Potom tohle je vlastně pozice, většinou se používá pozice, když máte svar, tak vlastně odsazení od nějakého líce a potom jakost, jo, což je vlastně tady to Bčko. Jo, pro různé aplikace samozřejmě jsou požadavky s různýma jakostma podle toho, jak je potřeba nebo jaký na to máme nároky. Co se týče nějakých poruch svarů, tak vlastně základní dvě možnosti je samozřejmě křehký lom a únavový lom. Křehký lom souvisí s jednou takovou základní věcí, co jste určitě měli v nějakém bumku, možná předpokládám, nebo v nějaký mezní stavě, nebo něco takového. Je to něco s teplotou a jak se ta teplota jmenuje? Víme? Nahlas. Transitní teplota, přesně tak. Jo, takže když se pohybujeme v teplotách pod transitní teplotou, tak potom se právě jedná o křehký lomy, že ten materiál přestává být houževnatý a ten lom přichází náhle, má takovou krystalickou strukturu, není tam vidět vlastně ty jednotlivé postupy, jak se ta trhlina šíří. A potom samozřejmě únavový lomy, což je většinou v našich podmínkách, protože se pod transitníma teplotama většinou nepohybujeme, tak se jedná o únavový lomy. Ale je potřeba mít na paměti, že tu teplotu je potřeba hlídat, případně s tím ve výpočtu počítat.
K tomu se právě váže jeden takovej příběh, protože za druhé světové války samozřejmě celá Evropa byla hodně závislá na vlastně dodávkách všeho možného z Ameriky, takže bylo potřeba obrovské množství lodí, kteří dováželi všechen možný materiál do Evropy. Takže právě dříve se lodě nýtovaly, což bylo složitý, zdlouhavý, náročný, a aby urychlili vlastně výrobu těch lodí, tak přistoupili ke svařovaným konstrukcím, a jelikož svařovaná konstrukce právě obsahuje v sobě tu tepelně ovlivněnou oblast, která je principiálně křehká, tak je to hodně citlivý potom na teploty. A když se pohybujete v teplotách ve vodě, někdy v zimě, která je kolem 4 stupňů, tak samozřejmě je to potom velmi, velmi nebezpečný a může docházet k lomům, k prasklinám a tak dále. Takže to se právě týče tady k havárie lodě SS. Schenectady, nevím, jak se to čte, omlouvám se, každopádně tato loď, nebo obecně ty lodě typu Liberty, třídy Liberty, byly dimenzovaný na 5 let, což byla vlastně doba té války, nepředpokládalo se, že by se provozovaly i potom, ale tady tato loď proběhl obrovský lom trupu, jak vidíte tady na obrázku, po, myslím, 6 měsících provozu, jo, nebo souvisel s tím obrovské množství hluku, který byl slyšet široko daleko. A právě příčinou toho byly nekvalitně provedené svary, samozřejmě ty tepelně ovlivněné oblasti a všechno tady, co s tím celkově souvisí. Co se týče právě tady těch defektů, těch svarů, které nám můžou zapříčinit porušování svařovaných konstrukcí, tak je to například porozita, jo, když se podíváte tady na tom snímku, vidíte, že tady v tom kořenu toho svaru se nachází 2 vzduchové bubliny, které nám samozřejmě snižují pevnost toho svarového spojení. Potom třeba vměstky, když se nám do toho svaru dostane nějaký materiál, který tam nemá co dělat, který tam nechceme, tak nám to samozřejmě taky negativně ovlivní tu oblast nebo tu pevnost. A potom, když ten svar špatně provedeme a nedostatečně vlastně ty základní materiály natavíme, tak dojde k nějakému neúplnému spojení, neúplnému natavení, takže tam vznikne nějaký studený spoj a samozřejmě potom ta pevnost toho svaru je sice super, ale když je to špatně spojený s tím základním materiálem, tak je nám dobrý svar celkem k ničemu. Potom z toho vznikají trhliny, jo, jak vidíme třeba tady, nebo nějaké povrchové poškození a samozřejmě ty zbytkové napětí, které jsou u těch svarů hodně, hodně významné a hodně, hodně důležité. Samozřejmě je několik metod, jak už jsem naznačil na začátku, jak se s těma zbytkovými napětíma vypořádat, jelikož nám to způsobuje deformace. Tak jedna z možností, jak jsem zmínil, je použít žebrování různých konstrukcí, aby se nám to deformovalo třeba jenom tam, kde chceme, a nedeformovalo tam, kde nechceme. A nebo existuje ještě jedna metoda nebo možnost, jak se s těma zbytkovými napětíma vypořádat. To určitě taky tušíte. A když máme svarek, výkres svarku, tak tam většinou předepisujeme co na razítko? Nějakou odpověď? Žíhání. Jo? Takže tepelným zpracováním dokážeme tady ty zbytkové napětí hodně ovlivnit. Jo, protože my máme vlastně nějakou malý kousíček materiálu, který hodně nahřejeme a ten zbytek to samozřejmě taky hodně ochlazuje, takže to rychle schladne, zůstane tam křehká struktura, zvláště se jedná o ty tepelně ovlivněné zóny kolem toho základního jádra toho svaru. Takže když to vyžíháme, tak se nám tady ty struktury přestaví a není to potom tak strašně křehký. Abychom ty svary, než pustíme vlastně do provozu, protože když to svaříte, kouknete se obecně jako vizuálně na ten svar, tak je to sice krásný, ale nevidíte, co je vevnitř, nebo jak je ten svar skutečně provedený. Takže existuje několik druhů nebo metod, jak vůbec ty svary kontrolovat. Jedna z nich je samozřejmě vizuální kontrola pomocí nějakého měřidla, takže prostě řeknete, že tam chcete nějaký kouťák A4,
tak prostě vezmete měřidlo a zjistíte, jestli to je A4 nebo není a uvidíte, jestli je to někde prostě prasklý nebo není. Pak je samozřejmě kapilární zkoušky, nějaký penetrační zkoušky, takže když máte nějaký pory, nějaký praskliny, natřete to penetrákem, tak vám to vystoupí krásně na povrch, uvidíte právě ty nedostatky toho svaru, magnetické zkoušky, různé rentgenové zkoušky, ultrazvukové zkoušky a tím dokážete krásně prozkoumat ten svar, jestli je v pořádku a provedený tak, jak chcete, nebo není. Jo, jsou samozřejmě odvětví, kdy je tady tohle hodně důležitý. Řeknu například do jaderné elektrárny asi nechcete dodat nějaký potrubí nebo nějakou tlakovou nádobu, která by nebyla takhle ověřená. Potom existují samozřejmě i destruktivní zkoušky a to většinou v případech, kdy fakt chceme zjistit, jaký ty mechanické vlastnosti skutečně ta součást má. Takže například, když vyvíjíme raketoplán, chceme něco poslat do vesmíru, tak si chceme být setsakramensky jistí, že tak, jak to my vyrábíme, tak je to v pořádku, tak uděláme jednu na finál a druhou na zkoušku, kterou zničíme tím testováním a zjistíme, jestli je to OK, nebo to OK není. A potom samozřejmě i zkoušky kvality spoje různýma metodama, ohybem a vnosným průřezu, lomem a tak dále. Tady mám jeden takový příběh, jelikož hromada institucí se na vysoké školy obrací, když například jde o nějaký soudní spor, tak se ptají, máte někde na ústavu nějakého odborníka, který nám dokáže dát znalecký posudek tady v téhle věci, takže se právě paní soudkyně na nás obrátila a obrátila se právě tady s tou součástí, to už jste určitě někde viděli, pokud jste někdy byli tady v Brně ve městě, jsou to takový ty tubusy, které jsou zapuštěný v zemi, je tam nějaký motor, který ten tubus dokáže vysunout, zasunout, takže když je vysunutý, auto neprojede, když je zasunutý, auto projede. No a město nějaký, nevím jaký, se přelo právě s výrobcem tady těch tubusů, protože po několika přijezdech tím vozem, jak máte naznačený tady na obrázku, došlo k poškození tady k té spodní části, která je hluboko v zemi. A když se podíváte právě tady na ten svar, tak by to nějak naznačovalo nebo napovídalo, že se jedná o koutový svar. Ale jelikož, když se podíváte potom na vlastně ten utržený svar, no tak to vůbec není koutový svar. Že jo? Je to spíš takovej jako svar natupo, bez jakéhokoliv úkosu a právě ten nosný průřez toho svaru byl strašně malej. Ono, jedna věc je, že ta firma mohla počítat s tím, že vlastně tady dole dojde k extrémnímu zahutnění vlastně té zeminy kolem toho, takže by tady tohle to ani vadit úplně nemuselo. Nicméně k tomu taky nedošlo. Druhá věc je, že to nikdo nedefinoval, že to tak má být, tak potom se vlastně ten tubus celý uvolnil a začal vylízat ven a ven. Takže když se podíváte, když máte ten průřez toho svaru menší, než by měl být a lajdácky provedený, takže to prostě s odpuštěním na prase navaříte, tak nějak halabala, jak vás to napadne, tak ten nosný průřez svaru je tak malej, že to napětí potom špičkově je tam tak obrovský, že to samozřejmě ten svar nemůže unést. A už se blížíme k výpočtům svarů, a základním nějakým typem, co vlastně vůbec můžeme počítat, tak je svary tupé a to ve dvou konfiguracích a je to vlastně na tah a na smyk. Na tah je to prostě vždycky jenom F lomeno S, jo, takže tady v tomhle našem případu vidíme tloušťka materiálu nebo tloušťka toho kořene toho svaru nebo toho jádra toho svaru, jinak řečeno. Krát L, to nám dává průřez toho svaru, namáháme na tah, takže F lomeno S, na tom asi není nic zásadního k pochopení. Potom na smyk, taky F lomeno S, akorát samozřejmě smykové napětí. Co se týče koutových svarů, tak tady máme vlastně dvě základní konfigurace. A to je konfigurace, kdy zatěžujeme
ten koutový svar rovnoběžnýma silama, což tomu říkáme boční svar, anebo příčnýma silama, což čemu říkáme čelní svar. Jo, tady máte příklady těch konfigurací, když například vezmete plocháč, někam ho navaříte, anebo třeba kulatinu, jak ho musíte namáhat tak, aby to právě bylo ten boční svar namáhaný těma rovnoběžnýma sílama a samozřejmě potom tady v druhé konfiguraci pro ty příčné síly. Co se týče právě teďka namáhání těch svaru koutového rovnoběžnýma sílama, tak to je ta vlastně jednodušší konfigurace. Když si představíte, jak vypadá ten profil toho svaru koutového, je tam vlastně takovej trojúhelník. Tady máme pravý úhel z pravidla. Takže dokážeme si asi celkem jasně představit, že když ten svar začneme nějak vlastně smíkově namáhat, tak největší napětí vzniká vždycky v tom nejmenším průřezu. Že jo? Souhlasíte? Že když ten svar vlastně má trojúhelníkový průřez, tak vy vám největší namáhání vznikne vlastně tam, kde je výška toho trojúhelníku, což vám dává nejmenší průřez, jelikož vlastně vždycky berete dílku toho svaru a nějakou další rozměr. Jo, takže když tady máte Z, tak to Z je vždycky větší než vlastně ta výška toho, což je to Ačko. Že jo? Takže když máte namáhaný rovnoběžnými silami, tak je dobrý si pamatovat, měli byste vědět, že to největší napětí vzniká v tom vlastně nejmenším průřezu. Takže potom, když spočítáme napětí smykový, tak je to F lomeno S, takže F lomeno A krát L, což je vlastně ta výška trojúhelníku krát délka toho svaru. A jelikož nějaká základní výška svaru, tak uvažujeme ten rozměr Z, který vlastně máte tady na jedné, na druhé součásti stejný. A jelikož víme, že když uděláme výšku trojúhelníku a Z na jedné straně, na druhé máme stejný, tak tady tenhle ten úhel je 45 stupňů, samozřejmě to stejný i na druhé straně, tak víme, že to Ačko můžeme vyjádřit jako Z krátko sinus 45 stupňů. Jo, takže tohle je převyjádřený, to Ačko násobíme Lkem, takže nám to dává tu plochu. Takže tady to vlastně kosinus 45 stupňů je to číslo 0,707 a když řekneme, že je to 1 lomeno 0,707, tak z toho vznikne právě to číslo 1,414. A což je vlastně to maximální potom smykový napětí, který vzniká tady v tom koutovém svaru, který je namáhaný rovnoběžnýma silama. O něco složitější, za chvilku si se do toho trošičku zabředneme, je koutový svar, který je namáhaný příčnýma silama a to, jelikož my vlastně nevíme, v kterým zřezu toho svaru nám právě nastává největší to napětí, jo? Protože ta síla působí tahově, dalo by se říct na ten svar a my nedokážeme říct, v kterým tom řezu toho svaru nám působí největší z těch napětí. Když si vezmeme nebo představíme obecný nějaký řez toho svaru a představíme si, jak nám tam působí ta síla a rozložíme ji, tak nám tam působí vlastně tečná složka a normálová složka. A my vlastně hledáme úhel, tady ten úhel φ, v kterým nám vznikne největší jak vlastně tahový nebo tady to normálový napětí, tak i to smykový napětí. My chceme si vyjádřit vlastně tady tu souřadnici A s čárkou, jelikož my potom potřebujeme vždycky vyjádřit takovýto F lomeno S, takže délku svaru tu známe, ta je jasná, ale vlastně tu plochu nám definuje vlastně ta druhá souřadnice, což je ta souřadnice A s čárkou. A to tady právě uděláme pomocí soustavy kosinových věd a vyjádříme si z toho tady, že A s čárkou rovná se Z lomeno sinus teta plus kosinus teta. Samozřejmě zakomponujeme ten rozklad té síly F tímto způsobem. No a abychom zjistili nějaký maxima, že my to vlastně vyšetřujeme zvlášť to normálový napětí, zvlášť to smykový napětí, tak abychom zjistili, jaký jsou maxima vlastně, kde je ten úhel,
kde je to maximální, jak normálový, tak i to smíkový napětí, tak provedeme derivaci, aby jsme zjistili to maximum a zjistíme, že maximální to napětí smíkový je pod úhlem to 67,5 stupně a to normálový pod úhlem 22,5 stupně. To je sice krásný, ale co s tím, na co nám to vlastně je? Což začíná vést k tomu, že kdybychom chtěli vyšetřovat koutový svar, který je vlastně namáhaný příčnýma silama, tak to začíná smrdět tím, že je to extrémně složitý a náročný výpočtově, aby jsme to vůbec napočítali. No tak si řekneme, tak fajn, tak to zkusíme zredukovat, vyšetříme redukovaný napětí, porovnáme to s nějakým dovoleným napětím a hotovo. Tak to uděláme, zjistíme ale potom, že vlastně ten úhel je zase úplně jinde. Jo, což znamená, že když potom ale vyšetřujeme zase nějaký svar, kde tu předešlou konfiguraci, kde vzniká jenom smíkový napětí, tak už nám to zase nesedí, protože je to redukovaný normálový napětí a začínáme v tom mít poměrně guláš. Když tomu přidáme ještě poznatek toho, že když si představíme, jak vůbec vypadá rozložení napětí po vlastně nějaké výšce toho svaru, tak se podívejte tady na ten obrázek, tady máte bod C, B, A, D, to máte vyznačený tady, C, B, A, D, a vidíte, že vlastně od toho bodu C k bodu B nám to napětí extrémně roste. To stejný tady i od bodu A po bod B, takže vidíme, že největší špička toho napětí je tady kolem bodu B, což nám značí, nebo vede k tomu, že vlastně to napětí v tom svaru nelze žádnou inteligentní matematickou funkci nějak normálně popsat. A taky to vede k tomu, že když se podíváte tady na ten bod B, tak je tam nějaký takový jev, který mu říkáme nějaká koncentrace napětí, takže vy byste měli vlastně použít ještě nějakou takzvanou alfu, kterou to celý přenásobíte, abyste se vůbec dostali na nějaký špičkový reálný napětí. Z toho plyne jediný, že když máme něco složitýho, extrémně složitýho, tak se to snažíme nějak zjednodušit, ale zase samozřejmě na úkor toho, že ten výpočet nebude tak přesný, ale vždycky si musíme být jistí tím, že se pohybujeme na bezpečné straně. Takže do toho vlastně vkládáme jakýsi konzervatismus a hnedka si řekneme, v čem ten konzervatismus vlastně vůbec je. Když se podíváte tady na tenhle ten vztah, tak to nám vlastně něco připomíná, že jo? Ten už jsme viděli tady v té předešlé konfiguraci, to je vlastně tady ten vztah pro vlastně to namáhání rovnoběžnýma silama. No a jelikož, když se podíváme tady na ten rozklad vlastně těch sil, tak já tady můžu říct, že já vlastně tu normálovou složku zanedbám, protože většinou je poměrně malá a na úkor toho tu tečnou složku nahradím tou silou F, která je zase větší. Jo? Takže já vlastně na jedné straně něco vynechám, na druhé straně zase trošku přidám, abych to vyrovnal. A potom vlastně si porovnám tady ten vztah, který jsme vzali z té původní konfigurace, z toho, když vlastně vezmu tady k tuto konfiguraci, kde jsme vyšetřili vlastně to maximální smíkový napětí. Takže si vezmu tenhle ten vztah. A když to porovnám, tak vidím, že když použiju tady tenhle ten vztah, tak mám ještě o 17% vyšší napětí, než kdybych vlastně vzal ten skutečný maximální. A v tom je vlastně ten konzervativní přístup. Takhle jsem to zjednodušil, že použiju prostě jak pro příčný síly i rovnoběžný síly stejný vztah, s tím, že jsou si vědom, že tady tenhle ten vztah není úplně přesný, ale je konzervativní, ale za to je zase úplně jako řádově jednodušší na výpočet, aby to normální člověk nějak v pohodě zvládnul. Co se týče úsvarů, které jsou namáhané kombinovaným způsobem, tak je důležitý si vždycky uvědomit, jaký složky toho napětí a jakýma směrama tam začnou vůbec působit. Jo, takže když máte takhle koutový svar, takže máte nějaký plocháč navařený na nějaký základní materiál, tak teď jsme si vlastně před chvilkou řekli ty koutové sváry, které vlastně vznikají jenom jednosložkový napětí v jedným směru. Tady je důležitý si trošku zaspomínat na mechaniku těles, nějakou pružnost, pevnost, mechaniku a tak.
vzpomenout si na nějakou statickou ekvivalenci. Takže, pardon, je to podobné, jak to, co jste měli minulej týden u šroubů, že když si představíte, že máte takhle dvě součásti, které vyšetřujete, tak vy nevyšetřujete ty součásti, ale vyšetřujete jenom to, co to spojuje. Jo? Takže jenom vlastně tady ty dva tmavší proužky, to je to, co vás zajímá. A vy, když začnete zatěžovat takovou součást, tak samozřejmě, když si to přenesete přímo tady do počátku vlastně toho obrazce, který vám kreslí ten svar, tak zjistíte, že tady přenesete samozřejmě tu sílu F, ale bude vám tam vznikat ještě nějaký vlastně točivý moment, nějaký moment, který samozřejmě je nějaký F krát rameno R. Jo, takže abyste mohli udělat nějakou statickou ekvivalenci, tak tady musíte zanést sílu a musíte tam zanést moment. Je to vlastně to stejné, jak když se řešilo na cvičení hřídel s tou řemenicí, tak když jsme chtěli tu řemenici vypustit, tak jsme umístili součet těch sil na osu té hřídele a pak jsme tam museli, aby nám seděla ta statická ekvivalence, doplnit ten moment. Kterýmž to pádem to potom znamená, že nám tam vznikají dva druhý napětí. Jo? Což je ta napětí od té tečné síly a napětí od toho točivého momentu. A proč vlastně to vůbec umisťujeme tady? Protože když si řekneme, že vlastně to napětí od toho kroutícího momentu je nějaký točivý moment, tak tam potom zahrnujeme nějaký polární moment a aby jsme... Když si představíte normální kruh, tak je to MK lomeno VK, tak když vyjádříte ten průřezový modul v krutu, tak je to vždycky ten polární moment lomeno nejvzdálenější souřadnice toho kroutícího profilu. Jo? Což samozřejmě u hřídele, kde je to kruh, tak je to jednoduchý, je to D půl, tak potom tam není lomeno 32, ale lomeno 16 a ne na čtvrtou, ale na třetí. Předpokládám, že všichni tušíte asi, o co jde. Takže tím vlastně říkáme, že největší napětí nám vzniká vždycky v tom nejvzdálenějším bodě toho namáhaného průřezu, což je v tomhle případě tady. Takže do toho bodu právě umisťujeme tu složku od té posouvající síly a tu složku od toho točivého momentu, která musí být samozřejmě od středu nebo od těžiště toho namáhaného průřezu kolma. A jak k tomu přistupujeme, složka odposouvající síly, to asi není nic složitýho, to je prostě jenom F lomeno S. A potom ta složka od toho kroutícího momentu, tak je to M krát R lomeno JP, to je ten polární moment, to R, to je vlastně ta vzdálenost, ta nejvzdálenější souřadnice toho průřezu. A když si představíte, jak jsme počítali, nebo jak vy jste počítali mechanice nebo v pružnosti, pevnosti, nějaký tady ty průřezové charakteristiky, tak jste k tomu používali nějaký Steinerovy věty a tak dále, z toho právě potom vznikalo to πd na čtvrtou děleno 16 a tak dále. Tak kdybyste tady tohle měli provést u vlastně jeden proužek a druhý proužek, tak samozřejmě neříkám, že to nejde, ale je to poměrně náročný, proto se k tomu přistoupilo trošičku tabulkovým způsobem, a to tak, že my se snažíme definovat nějakou tady tu základní charakteristiku tím, že ji definujeme jednotkovým způsobem. To znamená, že my se snažíme říct, jak se to bude chovat, ale nechceme do toho závislost velikosti toho svaru. Jenom prostě rozložení a tvar. Jo? Tvar toho rozložení. Tomu potom říkáme nějaký jednotkový polární kvadratický moment. To znamená, že když chceme potom ten normální polární kvadratický moment, tak do toho musíme právě zavést tu dimenzi toho velikosti toho svaru. Jo, takže potom právě tady ty konfigurace jsou dané tabulkově a použijeme potom tu tabulkovou hodnotu, aby jsme si to značně zjednodušili. A když potom z toho chceme vypočítat to celkový, ten součet tady těch dvou složek napětí, tak tomu zase použijeme Cosinovu větu. Potom svar, který je vlastně namáhaný ohybem, teď jsme měli svar, který je tím způsobem namáhaný krutem, tak zase jde nám jenom o vyšetření toho, že když máme takový nosník obdélníkového průřezu, tak tady nahoře a tady dole je svar. Takže my vlastně vyšetřujeme jenom tady k tohle. To je vlastně jenom zobrazený ten svar.
A opět, když provedeme nějakou statickou ekvivalenci, tak přenášíme nějaký napětí od té posouvající síly a potom napětí od, v tomhle tom případě to bude ten moment ohybovej, a napětí od ohybového momentu. Tady už nemáme pochopitelně polární moment, ale kvadratický moment a ten přístup je úplně stejný. Jo, zase, potřebujeme zjistit kvadratický moment vlastně takovýhodle z toho rozložení svaru, takže máme tabulkově dáno, označujeme to potom JZU, to je ten jednotkový stav a potom do toho zahrnujeme vlastně ještě dimenzi nebo velikost toho svaru. A potom stejně, jako když počítáte napětí v ohybu, tak je to MO lomeno VO, ale je důležitý si uvědomit, že není to tak vždycky, že prostě podvědomně píšete, že když je to MO lomeno VO, tak je to sigma. Je důležitý si představit a zapamatovat, že všechny svary jsou vždycky v tomhle ten konfiguraci namáhaný smykově. Jo? Takže všechny napětí jsou tau, všechny jsou smykový. I když je to vlastně namáhaný ohybem, jo? Tak to není ohybový napětí, ale smykový napětí. A potom, jelikož vlastně v tomhle tom případě se jedná o stav, kdy jsou ty napětí na sebe kolmý, tak je můžeme sečíst už jednoducho Pythagorovou větou. To si vlastně ukážeme hnedka tady. Takže když máme natah, tak zase smykový napětí. Znova upozorňuji, když je to natah, tak to není tahový napětí, ale je to smykový napětí. Vypočítáme F lomeno S, dá nám to nějakou maximální smykovou hodnotu toho napětí a porovnáváme to s nějakou základní hodnotou toho dovoleného napětí, co nám umožňuje jak vlastně ten svařovaný materiál, tak i ten materiál, který jsme použili jako tu elektrodu. Vyšetřujeme to v tom průřezu toho nejmenším průřezu vlastně toho svaru, což je vlastně ta výška. Potom ta konfigurace vlastně namáhání na krut, to, co jsme teďka před chvilkou měli, tak máme tam dvě složky napětí, jak jsme si řekli. Je to složka od té posouvající síly a složka od toho točivého momentu a ty potřebujeme spolu nějak sečíst tou kosinovou větou a z toho potom dohromady nám vznikne nějaký maximální smykový napětí a porovnáváme to s nějakou dovolenou hodnotou. A potom konfigurace v ohybu, to je ta, co jsme měli teďka posledně. Napětí jsou na sebe kolmý, jak vidíte tady na obrázku, takže je sčítáme jednoduše jenom přes Pythagorovu větu. V praxi existují samozřejmě i konfigurace, že nenavařujeme jenom plocháč někde nebo něco plochýho, ale navařujeme i něco kulatýho. A v tom případě potom jsou samozřejmě zase tři konfigurace, tah, krut a ohyb. Když máme namáhání na tah, tak nám tam působí jenom vlastně jedna složka, což je to vlastně tahový napětí, ale způsobuje nám smykový, takže zase vypočítáme maximální, srovnáváme s nějakou dovolenou hodnotou, potom namáhání na krut, to je taky poměrně jednoduchý, takže tam v tomhle tom případě vzniká fakt jenom krutový napětí a porovnáváme s dovolenou hodnotou. A ta poslední varianta namáhání na ohyb, to je vlastně ta konfigurace, co jsme měli před chvilkou, tam vznikají dvě složky napětí a je to ta od posouvající síly a od toho ohybového momentu, takže musíme vypočítat obě dvě a potom teprve na konci posuzovat, zda to maximální smykový napětí nepřesahuje nějaký dovolený. A jak vůbec k tomu dovolenému napětí se dopracovat? Obecně vždycky by mělo platit, že svařujeme materiálem, který je lepší než ten materiál, který svařujeme. Takže když máme... Omlouvám se. Když svařujeme základní materiál, nějaké dvě součásti, tak my musíme zvolit takovou elektrodu, aby měla lepší vlastnosti než ty dvě základní součásti, které chceme svařovat. Tím bychom měli vždycky zajistit, aby ten svar, respektive aby když dojde k porušení, aby nikdy nedošlo k tomu porušení v místě toho svaru. Takže když my víme, že svařujeme nějaké součásti, které mají prostě REčko 235 MPa, tak musíme vybrat
elektrodu, která má víc než nebo minimálně stejně jako ten základní materiál, což je 235 MPa. Jo, k tomu potom existují tabulky, a potom prostě vybíráme podle minimální meze kluzu, pevnosti a minimální tážnosti. To jsou takové tři základní věci, které většinou srovnáváme. A když srovnáváme právě ten základní materiál, tak ho nesrovnáváme jenom na základě RE, ale i RM, aby jsme měli fakt skutečně pojištěný to, že ten materiál je lepší. A když vlastně hodnotíme nebo stanovujeme to dovolené napětí, tak jak jsme si řekli už před chvilkou, tak to vlastně ten průběh v řezu toho svaru, toho napětí není nijak lineární. To znamená, že řekli jsme si, že je tam nějaká koncentrace napětí, takže my do toho musíme zakomponovat jakýsi součinitel tvaru. V tomhle tom případě se nám jedná o nějaký převodní součinitel svarového spoje, taky ho označujeme alfa. Takže my vlastně v tomhle tom přístupu, což je sice starý přístup podle ČSN, ale krásně se to na tom ilustruje, tak my vlastně vezmeme dovolený napětí toho základního materiálu. Vždycky předpokládáme právě, že ten základní materiál máme horší než to, čím, co dáváme tu elektrodu. Tohle je ten základní předpoklad. A vypočítáme z toho nějaký dovolený napětí s nějakým součinitelem návrhovým nebo bezpečnosti a díky tomu potom stanovujeme to dovolené napětí, který může v tom svaru skutečně vzniknout. Jo, takže tenhle ten svar vychází vlastně z toho základního materiálu, protože předpokládáme, že ten svar vždycky provádíme elektrodama, který má materiál lepší. Potom je i přístup podle americký přístup, kde potom vycházíme právě z toho materiálu těch elektrod, a jenom říkáme, že prostě dovolený napětí jednoduše je prostě 30% z RM a hotovo, tečka. Jo, což je potom ještě trošičku jednodušší. Potom tu různý exponenty, potom, že tady máte různé poznámky, při různých konfiguracích se to samozřejmě potom může trošičku lišit. A tohle to vlastně byla celá kapitola, kdy jsme vyšetřovali svary z hlediska napětí, ale nikdy jsme nepřipustili, že by to zatížení se mělo nějak měnit. Jo, takže únavu určitě pamatujete si ze cvičení, váže se k tomu Wellerova křivka Haigův diagram a u právě svarů se většinou nepoužívá Haigův, ale ten druhý, to už jste určitě taky na přednáškách slyšeli, říká se mu Smithův diagram a právě podle tady té normy ČSN, tak existují takové tabulky, kde máte prostě milion tady těch Smithových diagramů a vy si najdete jenom tu správnou konfiguraci toho svaru, kterou máte, zanesete, vynesete vlastně ten pracovní bod, což je tady, vynesete tu pracovní přímku, vyhodnotíte bezpečnost a hotovo. Ale jelikož vlastně vy potřebujete do toho zakomponovat ještě nějaký součinitel vrubu, tu betu, tak tady v tomhle tom případě už ta sigma C s křížkem, podobně jak u šroubu, je ta beta je přímo v tom diagramu zakomponovaná. Jo, takže vy už nemusíte nějak dál dopočítávat vlastně do toho napětí, takže vy vezmete to tau max, který vám vyšlo a už ho nepřenásobujete žádným součinitelem tvaru vrubu ničím, protože ten součinitel je právě zakomponovaný už tady v tom diagramu a potom vyšetříte právě jenom sigma H lomeno sigma malý H nebo sigma A lomeno sigma malý A. Jediný rozdíl mezi Smithovým a Haigovým diagramem, vidíme, že tady máme taky sigma M a tady potom vynášíme sigma H, takže to horní napětí, jo? To je ta špička toho cyklu, ten kopeček. No a tady tohle je vlastně svar, který je namáhaný na únavu a když právě přehoupneme tady k tu stoupající část toho diagramu a dostaneme se s tou zatěžující přímkou až sem, tak se potom jedná o svar, který je namáhaný staticky. Tak, jak už jsme se zmínili, tak svařování kolejnic aluminotermické, takže termitem, prakticky už jsem o tom něco řekl, takže vy vlastně vezmete tu nádobu s tím termitem,
máte tam vlastně nějakou zátku tady dole a vy, když zažehnete ten termit, tak ta zátka se právě vypálí a naleje se ta směs kolem té kolejnice. Vypadá to třeba potom nějak takto. Tam je jenom trošku nebezpečný, blbý to, že ten svar není kdo ví, jak krásně hodinářsky provedený, a když vy ho provedete, tak prostě hromadu materiálu a otřepů dokola toho, a vy, abyste samozřejmě mohli dál jezdit vlakama, tak to musíte celý obrousit, upravit a tak dále. Proto je to metoda, která je poměrně jako časově náročná. Dříve se kolejnice spíš používaly jako v montovaném stavu, že jo, protože vy vlastně máte jednu část toho elektrického proudu, na který vůbec ten vlak jezdí, tak máte v těch kolejnicích, takže potřebujete mít všechny krásně vodivě propojený. Tato metoda je zdlouhává, jak už jsem říkal na začátku, a dnes spíš, když se dělají nějaký vysokorychlostní dlouhý tratě, tak se používá spíš svařování odporový. Vypadá potom ten svar nějak takhle, je na to nějaká obrovská šílená mašina, která vlastně klade celý ty bloky, včetně pražců těch kolejnic, za sebou a rovnou průběžně, jak vlastně dojede jeden třeba 300-metrový blok vlastně těch kolejnic, tak to auto rovnou kontinuálně navaří na další část a takhle jede dál a dál. Takže vy vlastně jenom máte připravený terén a kompletně celou tu trať potom tady ten stroj vlastně položí, obsype a tak dále. Což je takový poměrně zajímavý. Tak, dostáváme se k další části. S dovolením, jelikož je to takový záskok docela na nouzovku, tak bohužel nemám dneska úplně neomezený množství času a kolegové, co ke mně chodí do cvičení, tak ví, že jim dlužím opravený testy, což jsem ještě neudělal, takže musím ještě opravit písemky, takže si dovolím jet bez přestávky, ať to všechno postíháme a dokonce se možná stihnu i naobědvat. Dostáváme se teda k pájeným spojům, kde je obrovská výhoda toho, že nezanášíme do těch spojů vlastně tu extrémně tepelně ovlivněnou oblast, která nám tam dělá jenom problém, a nedochází vlastně k promísení těch materiálů. Jo, ten spoj je vlastně kapilární, to znamená, že vy, když vezmete jeden a ten druhý materiál, tak vy vlastně jenom tou difúzí dostanete tu pájku do vlastně do těch základních spojovaných materiálů a potom ta tepelně ovlivněná oblast se tam nevyskytuje tak dramaticky. Existují vlastně tvrdé a měkké pájky. Tvrdé pájky většinou je nazýváme jako nosné pájky, jsou to pájky, které se pájí teplotou více než 450 stupňů. Takovou krásným příkladem je například výroba různých výměníků a chladičů. Teď už samozřejmě jsme se taky trošičku posunuli dál, takže se to dá teďka už i svařovat takový tenký plechy v dnešní době. Nicméně potom samozřejmě, kdybyste chtěli počítat na střih nějaký pájený spoj, tak na tom není složitýho, je to F/S, porovnáte s nějakým dovoleným napětím a hotovo. Jo, takže když vzniká právě tady ten spoj pájený, tak vzniká pomocí nějakých chemických difuzí, což je vlastně nějaký jontovají kovalentní vazby. Je dobrý, aby, když vlastně pájíte, tak aby ten povrch obecně vždycky byl čistý, odmaštěný, aby vůbec ta pájka dokázala tady ty vazby pěkně navázat, aby se to vůbec na ten povrch chytlo. Potom jsou samozřejmě měkké pájky, což předpokládám, že každý asi někdy držel v ruce nějakou pájku, máte doma, předpokládám určitě nějakou, buď a třeba trafopájku, a někdy jste něco letovali. To jsou potom pájky, které jsou menší než 450 stupňů teplotou tavení a vždycky říkáte, že k tomu používáte cín. On to teda není úplně cín, ale je to směs, nějaká pájecí směs. Cín tam samozřejmě je, tam zinek, taky olovo a další směs prvků. A používáte k tomu takzvanou kalofonu, což je nějaký tavidlo, pájecí pasta, která vám právě zajišťuje dostatečnou smáčivost těch povrchů, aby vůbec vám na to ten cín chytil.
Jo, že víte, že když něco letujete nebo pájíte a brutálně to přepálíte a držíte na tom tu pájku strašně dlouho, tak ono vlastně ten cín přestane být takovej lesklej a už to potom ani nejde natavit a tak dále. Tak proto se právě používají ty tavidla pájecí pasty. Takže je dobrý právě mít ty povrchy očištěný, odmastěný, aby namáznete tím tavidlem a krásně na to přilne to, co na to přilnout má. Tak, tady máme zajímavou poznámku, že v elektronice se používá takzvané vlnové pájení. Většinou se to používá na napájování takových nějakých obrovských desek, procesorů a tak dále. A to znamená, že máte nějaký obrovský pájecí automat, dáte tam ty součástky a on to postupně nejdřív očistí, pak to namačí do nějaké pájící pasty, pak to naletuje, přimáčkne to na tu desku a vlastně takhle kontinuálně v jedné vlně vám to vlastně vytvoří celou třeba základní desku do počítače nebo něco takového. A nakonec, jako poslední téma, máme tady lepené spoje. Ty jsou trošičku takový zajímavý, avšak ve strojařině se používají docela dost. Na rozdíl od těch pájených, ty jsou spíš okrajově, tvrdý, ano, měkký vůbec ve strojařině, to je spíš nějaká elektrotechnika. A princip vytváření lepeného spoje jsou vlastně dvě síly, nebo dvě síly, které nám zajišťují vůbec, aby ten lepený spoj držel. Jsou to adhezní a kohezní síly. Adhezní síly to je vlastně ta síla, která nám zajistí přilnutí toho lepidla k těm povrchům, který chceme, aby to přilnulo. A ty kohezní to je vlastně samostatná nebo samotná ta soudržnost té lepící vrstvy, takže soudržnost, jak to lepidlo drží samo při sobě. Potom, když si to představíte schematicky, tak by to mohlo vypadat nějak takhle. Tady máte vlastně to lepidlo a tady je to rozhraní lepidlo versus ten základní materiál. Když si představíte vřezu, tak by to třeba mohlo vypadat nějak takhle, ten lepený spoj. Právě, jak už jsem se zmínil u těch svarů, často se, nebo prakticky jedině, se používá ta přeplátovaná konfigurace, protože lepidlo nemá dobrý vlastnosti na tah, ale pouze na střih. A právě vy tady to tahové napětí tady k tímhle s tím převádíte to normálový na to smíkový. Jo? Takže vlastně tady vytváříte jenom to střihový smíkový napětí. Když se podíváte tady schematicky, tak když si představíte ty zóny, které vlastně v tom lepeném spoji jsou, tak je to ten základní materiál, to je to žlutý, uprostřed je vlastně ta kohezní zóna, to je to lepidlo, a pak tady máte vlastně tu adhezní zónu, to je ta vlastně přechodová zóna mezi tím základním materiálem a tím lepidlem. Adheze může být, nebo ta přilnavost toho lepidla na ten základní materiál, tak může být několika druhů, dalo by se říct, základní. Základní dvě jsou mechanická a specifická, kde potom tu specifickou dále rozdělujeme na chemické interakce a fyzikální interakce. Začnu vlastně tady u toho takového trošičku specifického a jediný lepidlo nebo lepící prvek, který se obecně pohybuje tady, tak a je založený právě na tom fyzikálním principu té interakce, kde vlastně se pohybujeme v zóně nějakých van der Waalsových sil, difuzních sil a podíváme se tady do tabulky, tak na ty délky spoje máme hodně malou energii, kterou vlastně drží potom ten lepený spoj. Což znamená, že my ten lepený spoj můžeme zase poměrně rychle odlepit. A to je jedna taková krásná, nebo takový krásný příklad, který používáte velmi často, možná i každý den, dokážete říct, který lepidlo nebo jaká, trošku napovím, kancelářská věc právě funguje tady na tomhle tom principu. Není to suchý zip. Nápad? Někdo? Tuška ne, to nemá s lepením nic moc společného. Prosím? Bělítko? To asi taky ne. To bych spíš řadil potom jinak.
Protože jo, to potom máte, bělítko je něco, co někam nanesete a ono to nějak vlastně vyschne, vytvrdí a potom to teprve začne plnit tu svou funkci. Ale je to taky kancelářská potřeba. Je to lepící páska. Jo? A to je právě to, že vy dokážete tu lepící pásku vlastně nalepit a potom zase odlepit a pokud ten povrch té lepící pásky nějak nezamastíte nebo nějak ho nezapatláte nějakým prachem a tak dále, tak by měl lepit samozřejmě potom furt. Potom jsou ty chemické interakce, potom to, ty síly, které tam působí, jsou potom kovalentní, kovová, jontová a samozřejmě potom ta vazební energie je podstatně větší. A co se týče té mechanické, tak to je jenom v tom, že vlastně to upevnění toho lepidla je jenom čistě vlastně adhezí toho lepidla do poru toho materiálu. Takže vy potom, když chcete, aby to fakt drželo, tak vy třeba ten materiál nějak doškrabete šroubovákem nebo ho nějak zdrsníte, aby vy jste tam měli co nejvíc výčlenků, za co vlastně se potom to lepidlo může chytit. Co se týče použití lepidel obecně při nějakým konstruování, řeknu blbě, tak samozřejmě drtivou většinu tvoří obalová technika, což jsou právě nějaké lepidla na krabice, lepící pásky a tak dále. Potom nějaké montáže, doprava a nevím, co je tady zajímavé, třeba stomatologie, docela poměrně zajímavá a tak dále. Což je jeden takový pěkný strojařský případ, tak je automobil a na autě těch lepených spojů je jako fakt docela hodně. Jo, už v dnešní době se lepí třeba, nevím, skla do té karoserie, dříve se to dávalo spíš do takových gum, různý izolace se lepí a všechno možný, používá se to jako hojně, tady máte vyznačený právě všechny místa, kde se ty lepené spoje používají při konstrukci automobilu. Co se týče nějaké historie, tak to prolítnu taky, zase trošku letem světem. A vlastně my jako v dnešní době si říkáme, že lepidlo je takový jako výstřelek vlastně moderní doby, což tak úplně není pravda, protože už tady kdysi hodně, hodně dávno, když tam lovili mamuty, tak měli nějakou dřevěnou tyčku a měli na to z kamene nebo z kosti udělanou takovou špici, že jo, nějaký hrot a potřebovali to nějak prostě spojit dohromady. Používali na to pryskyřici, což je takový dobrý lepidlo. Potom v Mezopotámii taky různě používali při mumifikacích a při tvorbě těch jejich uměleckých děl vlastně lepidla na bázi přírodního asfaltu. A určitě znáte i legendu o Ikarovi, jak si byli uvězněni a slepili si ty křídla voskem, že jo, a letěli a ten mladší letěl moc blízko ke slunci. A co se stane, když zahřejete? Vosk začne tát a samozřejmě křídlo se rozpadne a spadne. Tak a z toho plyne jedno důležité poučení a to je to, že když cokoliv slepíte jakýmkoliv lepidlem, tak to lepidlo je vždycky funkční jenom v určité tepelným rozsahu. Potom nastává takzvaný skelný přechod a to lepidlo potom už ztrácí svou funkci a je to k ničemu. Takže u každého lepidla vždycky najdete teplotu skelného přechodu a tím si vlastně určíte tu teplotní zónu, kde se můžete v pracovním vlastně nasazení toho výrobku potom pohybovat. Potom samozřejmě se používalo nějaký organických klíhů, tady hromadu ještě před naším letopočtem a tak dále a tak dále. První továrna na výrobu lepidla tady v Holandsku někdy počátkem 18. století. Co se týče rozdělení lepidel obecně ve strojírenské praxi, tak jsou to nějaké konstrukční lepidla, kdy jsou to lepidla, které se vyznačí samozřejmě vysokou pevností a jsou to lepidla, kdy je používáme na součásti, které chceme nebo víme, že jsou hodně mechanicky namáhané. Jo, pak jsou to lepidla kontaktní, to se používá hodně v modelařině, například na dřevo. To znamená, že my naneseme ty lepidla na nějaký povrchy, pak to přimáčkneme, to lepidlo se vsákne do toho materiálu, nějaká složka, která v tom je, se odpaří, což bývá třeba aceton,
Potom citlivý natlak, to je samozřejmě, jak jsme si řekli, lepící páska. V dnešní době každý zná tavnou pistoli, ať už jsou to dekorace na hroby, byly dušičky, že jo, tak určitě známe, nebo adventní věnce, samozřejmě to je spíš taková ne úplně strojářská záležitost, ale tamnou pistoli, že jo, dáte nějaký náboj, natavíte, někam to nalijete, ono to vytvrdne a máte to slepený. A potom aerobní lepidla, a to jsou lepidla, které vytvrzují bez přístupu vzduchu, a to se používá například na pojištění závitů, že když chcete nějaký šroubek někam dát a aby nevypadl, tak prostě namažete ty závity právě tady tím lepidlem, dotáhnete a víte, že ten šroubek se neuvolní. A s tím vytvrzováním tomu jsme se vlastně teďka dotkli, takže když máme nějaký fyzikálně tuhnoucí, tak je to například ta tavná pistole, která se vytvrzuje tím, že to prostě vychladne, nebo že se ta složka vsákne do vlastně toho spojovaného materiálu a zbytek se odpaří, to potom je například aceton, anebo jsou taky lepidla různý, které se vytvrzují pomocí UV záření, takže je dobrý vědět, jaký lepidlo máte a vlastně co od toho lepidla vlastně chcete, a abyste dosáhli toho tíženého efektu, tak musíte použít vlastně tu metodu toho vytvrzování, jaká je tomu předepsaná, jinak samozřejmě nic neslepíte. Potom je reaktivní, což jsou třeba sekundové lepidla, jo, což znamená, že to reaguje se vzduchem a potom ten vzduch vlastně to lepidlo vytvrzuje, nebo jsou to různý dvousložkový lepidla, že máte vždycky nějaký lepidlo a do toho máte nějaký vytvrzovadlo a bez toho, aniž byste to vlastně smíchali, tak to samozřejmě tuhnout nebude. A potom stále lepivý, jak jsme už si řekli, tak jsou to právě ty lepící pásky. Tady je výběr vlastně ze strojírenské praxe, jedna z největších firm, která se tady k touhle s tou problematikou zabývá a má krásně přehledný katalog, tak je Loctite. Takže například na pojištění právě těch závitů je tady Loctite 243, je to akrylátové anaerobní k zajištění závitových spojů. Jo, potom, když chcete třeba pojistit nějaké ložisko na hřídel, tak tady máte další druh, taky akrylátové pro uchvěcení nějakých lícovaných válcových součástí. Samozřejmě není to lepidlo, které by vám udrželo axiální síly 2 kN, ale samozřejmě nějakou určitou únosnost to má. Pak jsou epoxidový, dvousložkový, který se většinou používají v automatizaci na upevnění různých lyžin, lišt a tak dále. Často se to používá i v kombinaci s dalšíma spojema, jako je třeba nitovaný nebo šroubovaný. A potom právě kyano akrylátové, co jsou právě ty sekundový, který vytvrzují vlastně vzdušnou vlhkostí. To znamená, že když vám někde to sekundové lepidlo vyteče a vy se toho dotknete, tak máte okamžitě ulepené ruce, protože máte obrovskou plochu právě na tu vzdušnou vlhkost, která vám to lepidlo vytvrzuje. Stejně jako svarový spoje, tak i lepený spoje se můžou nějak testovat, mají svý druhy porušení. Buď může nastat porušení přímo vlastně v té kohezní zóně, takže uvnitř vlastně té lepené vrstvy, nebo může dojít k nějaké vlastně porušení té adhezní vrstvy, takže se vám to nějak delaminuje, anebo právě nějak skrz rozvoj trhliny přes obě dvě tady tyhle zóny. Vývoj těch lepidel, samozřejmě ty firmy, co to vyrábí, tak si to i testují, jsou různé mechanické zkoušky, vlastně smykem, tahem a loupáním, jak máme tady. A když chceme ty lepené spoje nějak konstrukčně vlastně provést, tak je právě důležitý myslet na to, abychom měli dostatečně velký ty styčný plochy právě toho přeplátování tak, aby jsme tam právě vyvozovali ty smykové síly a nebyl to fakt jenom nějaký tupej spoj, který samozřejmě to lepidlo na to není úplně stavěný. Co se týče právě rozložení napětí nebo výpočtu napětí, tak když vezmete klasický ten přeplátovaný spoj, tak vidíme, že když vezmeme v řezu, tak to napětí smykový potom vypadá nějak takto. Vidíme, že na začátku a na konci opět vzniká nějaká koncentrace napětí. A když za to zatáhneme ještě víc a právě do toho
zaneseme určitou míru vlastně toho tahového napětí, protože jak to natočíme, tak už to není jenom čistě smykový, ale i taky trochu tahový, tak vidíme, že ty koncentrace toho napětí jsou ještě o dost větší. Co se týče přímo výpočtu, tak máme výpočet na tah, na krut, není to taky nic světoborného, takže je to zase nějaký F lomeno S, na krut, MK, VK, to stejný, to není nic složitýho. Jediné, co je na tom vlastně složitýho, tak je to najít správnou hodnotu, ke které vlastně tady to napětí srovnávám, což je asi největší problém, protože to samozřejmě určuje výrobce a jak už jsme si řekli, to lepidlo je hodně citlivý třeba na teplotu, takže to znamená, že s každou teplotou to může mít jinou pevnost, takže je důležitý si prostě u toho výrobce opravdu dohledat nějaký tabulky, kde nám ten výrobce říká, že při takové teplotě to má takovou pevnost, makovou pevnost a tak dále a potom teprve přistoupit k tomu porovnání. To je vlastně z přednášky všechno a čeká nás tady už jenom takový malý jednoduchý příklad, kterým ilustrujeme vlastně jeden z té situace, co jsme řešili svary. A máme tady tyč kruhového průřezu, která má průměr 70 mm a máme ji zatíženou 750 Nm. Máme provedený koutový svar a máme Z-ko 4 mm. Jo, takže máme vlastně takhle kolem celého toho to máme ovařený. Takže víme, že když máme takovouhle součást kruhovou namáhanou nějakou silou na konci, tak je to namáhání právě tím ohybem. To znamená, že nám tam působí dvě složky napětí a to je to od té posouvající síly, tak i od vlastně toho ohybového momentu a značíme to jako tau s čarou a tau se dvěma čarama. Když se podívám na to tau s čarou, tak je to obyčejně jenom F lomeno S a to S je A, což je vlastně úhlop nebo výška toho koutového svaru krát celý obvod vlastně tady k té součásti, což je 70 mm. Takže když přepíšeme to A, tak je to Z krát kosinus 75 stupňů a to L přepíšu jako πD. Jo, takže to tím definuju vlastně plochu toho svaru, když si promítnu ten koutový svar v celém obvodu, tak to je vlastně ta výška takhle obětá celá do kolečka, že to nám definuje potom tu plochu toho svaru. A potom dosadím jenom F lomeno S a vychází nám, že to napětí od té posouvající síly je poměrně dost malý a je to 4,2 MPa. Co se týče od toho ohybového momentu, tak jak jsme si řekli, MOVO s tím, že MO je síla krát rameno, na tom není nic složitýho, ale to VO to už trošičku složitější je, protože právě se nám do toho motá ten jednotkovej moment, kde právě musíme si dohledat v tabulkách právě jeho hodnotu a převést ještě na ten kvadratický moment, což je to JZ. A víme, že když máme VO, tak je to zase. Je to ten JZ lomeno nejvzdálenější souřadnice toho průřezu, což je v našem případě D půl. Jo? Takže takhle. Proto je to JZ lomeno vlastně D půl. Potom dosadíme to JZ formou toho, že vezmeme ten jednotkovej kvadratický moment a zaneseme do toho právě ten rozměr, tu dimenzi toho svaru. Takže tady nám potom přibude to 0,707 × Z. Jinak řečeno, je to vlastně, zanášíme do toho tu výšku toho svaru, takže je to vlastně JZU krát A. Tak a potom jenom podosazujeme, vypočítáme a vyjde nám, že nám vychází 24,1 MPa. Všimněme si, že to napětí od toho ohybového momentu tak je řádově vyšší než to napětí od té posouvající síly. A jelikož víme, že jsou na sebe kolmí, tak si můžeme provést už jenom blbý sečtení pomocí Pythagorové věty a vychází nám, že je to 24,2 MPa. Ode mě dnes vše. Pokud máte dotazy, tak se samozřejmě můžete zeptat.